Nic, dobrý. Hezký, ale paní budíček je doma. Hezký uši. Děkujeme. Jo, podání. Hezký Pepku, dobrý podání. Neskusíte vyměnit to, ne? Jestli chceš nahrát, nebo nahrát.
prodáváme my. Dobře, to já si čapnu ty. Pátky se maká, jo? Dobře, dotačí, jo. To je ono. Kapten.
Další bodík, musíme další kucí.